Josef Sousedík, vynálezce, podnikatel, politik, vlastenec a hrdina ze Vsetína, který byl 15. prosince 1944 zastřelen při výslechu německým gestapem. Masarykova veřejná knihovna připravila u tohoto výročí vzpomínku na génia z Valašska. O uznání a popularizaci jeho zásluh usiluje jeho syn, pan Tomáš Sousedík. On kdyby nepadnul ten totalitní režim, tak by se asi nic bohužel nezměnilo do dneška, ale tím, že k tomu naštěstí došlo v tom roce 89 a já jsem potom krátce na to šel za pár let do důchodu, tak já jsem si dal takový dva úkoly základní to pro ten důchodový věk. Jednakže tátu vrátím tam, kam patří v historii, hlavně teda elektrotechniky, nejen české, ale i evropské, ale i co se týče regionálního významu. Druhý úkol se týkal slovenské Strely a její opravy, která se v minulém roce dokončila. Josef Sousedík byl v roce 2016 in memoriam oceněn prezidentem České republiky medailí za hrdinství. Je tu určitý náznak, že jsou subjekty na Slovensku, který by rádi to navrhli paní prezidentce Čaputové na slovenské in memoriam vyznamenání a vypadá to, že by to mělo velkou naději. Hostem večera byl i pan Jiří Kohutka, spoluautor knihy Josef Sousedík, ne zapomenutý vynálezce, továrník, politik a vlastenec. Její druhé doplněné vydání přináší nová fakta a zajímavosti, a to nejen o fenoménu slovenské Strely. Přišli jsme na třeba zajímavost, že se mi jeden sběratel veteránů automobilu ozval a představte si, měl v držení Sousedíkův automobil, ne ten elektromobil, ale automobil Walter, kterým jezdil Sousedík po Vsetíně a po Vsetínsku, ještě než si udělal svůj elektromobil. Kniha přináší i nové zjištění ze soukromí valašského Edisona. Vzpomínku na Josefa Sousedíka si ve Vsetínské Masarykově knihovně nenechali ujít desítky fanoušků a osobností z veřejného života.